Zprávy o spících dospělých se začaly šířit už v neděli, a to nejprve z Japonska. Říkají, že usneme na rodiče. Jaké to jenom rodiče? Prostě jen ty, co mají děti. Spící epidemie se šíří po celém světě. Všechny děti pod 10 let musí do škol a školek. Už vám bylo 10? Bohužel to není první případ. První případ čeho? Že unesli dítě. Musíme ho najít dřív, než se naše probudí. Tak já vezmu tuhle fotku a ukážu ji každému, jestli sama neviděl. Trápíte se kvůli svým rodičům. Zůstaňte. Postaráme se o vás. Máme tohle. Kde jsi to sakra vzal? Vy někoho hledáte? Malýho bráchu. Taky ho odvezli, že? Kam jdete, děcka? Nechcete svíst? Už nebudeme čekat! Nic se v životě neděje jen tak náhodou. Ona je mrtvá. Budem kamoši. Jak se dostal do lesa tak daleko od domova? Co bys rád, vole? Vodu. Musíme sama najít. Cestou se můžeme ptát dál a hledat. Nikdy nepřestaneme.